A já jsem Maki a vítejte se dalšího Robloxu se Svendou. Čus. A dneska tady máme něco ve stylu opět jako Piggy, akorát se to jmenuje Ben. Jo. Je fajn, že to můžeme k něčemu přirovnat. Teďka jsme si zkoušeli jednu hru. A já tady dám, že možná aby mohl hrát jako... Proč chceš bota? No dobře, dáme hráče, no. No. Je fajn, že jsou dvě mapy, jenom jsem chtěl říct. Jo? O, skvělý. Hráli jsme to jenom umřel akorát před koncem, kdy měl klíč ke dveřím, který prostě byl exit a on umřel, no nevadí. Tak jsem ho čarla a vyhrála jsem v podstatě. Trošku se tam tápali, protože samozřejmě, kdo to vždycky hraje, tak jsou ty lidi, co úplně vědí už kam, co a jak, prostě nejrychlejší cesta, jak vyhrát. No. My jsme začátečníci, takže to berte s rezervou a budeme potřebovat červený, zelený, modrý, no prostě spoustu klíčů. Mám taser na začátek. Jo, ale víš to, že potřebuje nějak nabít. On už je nabitej od začátku. No. Aha, tak u mě už ne, takže máš asi jenom jednu možnost, jak co udělat. Jinak očividně, jak se to... Aha, tady se to nabíjí. Očividně, jak se dá někam dostat, takže vlastně máte typu, že jeden jediný klíč a tím se dostáváte dál. Ale už se tady docela dost podle mě otevřelo, jak tak koukám, ale potřebujeme teda hodně klíčů, no. Já jsem ještě nic nenašla, jo, ale dobrý. Já jenom ten taser. Černý klíč je nahoru, jo. Ten už byl. Pozor, mu teďka jde dolů, jo. Jo, on to je hráč, jak to teda by... Nebo není? Ne, jo, je to hráč. Jo? Jo, okay. Je to hráč. Nic jsem zatím nenašla. Sbírá tady coiny, takže to je spíš taková jako, jak to říct, věc pro mě, kdy sbírám coiny. No. To máš? Coiny, že sbírám. Ne, jakože... Protože... Na klíč. Nevím, nějaký černý, ten byl nahoře. Tady fakt, podle mě bych řekla, že tato hra je spíš určená pro jednoho hráče, jo, nebo nejli pro dva. Protože tady najdete jednu věc a vlastně tou se posouváte dál. Takže vlastně ty ostatní lidi pomalu nic nedělají. Jako trošku jo, no. Co jsem, hrajem druhou hru a už to vidím takhle, jo. Což je možná smutný, ale zatím to jinak nevidím, jo. Prostě nahoře je všechno otevřenýho, ale žádný klíč tam není. Jo. Ale dotaz, já mám zelený klíč a mám tady vedle sebe ještě takovej modrej lomeno fialovej, jo, spíš fialovej. Není nějaký takovýhle potřeba tam? Jaký? Fialovej. Dobře, tak beru fialovej. A je takže... dole, u schodu, když sejdeš schody, tak hned tam. Jo, a tady dokonce i kladivo, jo, takže... Jo, kde seš? Já jsem byl ve sklepě. Jo, a tam ještě nějaký sklep, to bude ono, já tady ve sklepě ještě nebyla. Jo, a kde je fialovej, prosím tě? To tady no pobíhám, říkám, protože... u schodu, v přízemí. Jo, vidím. Protože on tady jde za mnou, jo, takže já si musím dát pozor. Kurňa. Já jsem on se obětovala. Ty jsi umřela? Jo. Ne. Maki. Ten, to zvládneš, koukáme na Vendu, jo, v čím je přenosu. Ne, počkej. Ale řekla bych, že bude po tobě. Počkej, proč já? Ne, nejsem ve dvou, teda dobrý. No, to jsem a potřebuješ ještě zlatý klíč. Já jsem se právě lek, že to je další, ještě, že jsou tady dva. Ne, tam je taky mod, tam byl infekce, tam je, ale ten jsme nedali, my jsme dali klasickýho hráče. To je dobře. OK, brown lock, ten mám tady, jo, ale... Hnědej podle mě už nevím, jestli někam, jo, on je tady. Já vím, že tady je dole kladívko, já vezmu kladívko a zničím to teda. Aha. Zkusím teda, že bychom možná už otevřeli dveře? Ne, teď ještě nepůjdem. No počkej, tohle to mám, teď vezmu klíč. To byl hnědej, ne... Ne! Béžovej. Já bych řekl, že to je právě hnědej, víš, takže... No, škoda. Nevadí. Nevím, ještě celkem dost věcí se tady musí asi jako najít, protože co si budeme tam, žlutý dveře jsou ještě zavřený. A nevím, jak se dostaneš. Já právě taky nevím, kde mám se brát, ty je šedivej, no, ten nemám. Pardon, no. Nevím, kde mám ty věci sebrat, on tady čeká, vážně. Podpal, dobrý. Zehnul jsem mu. To bylo celkem těsný. Jinak nechodí do sklepa, protože tam není uniková cesta. Je. Jo, bacha, ale jsou tam pasti. To jsi mi dovolila říct, že za mnou přímo? Vždyť furt běžel za tebou.
Ale taky tak. Aha, já jsem byl poslední. Boha. To jste mohla říct, že je za mnou, ty vole, ty... To je jedno, jo, to je jedno. Celkem rychle se tady, možná bychom mohli zkusit jinou, jinou než vlastně jenom barák. Já jsem dal radio. Skvělý, já taky. A dala bych možná bota? Já bych bota možná nedávala. Nechceš? Já jsem právě ho hodil. O, to je jedno už. Dobře, asi. Tak zkusíme taky, zkusíme taky. Čuš na to, Maki. Jdem do nějakého obchodu? Obchodáku. Jo, no tak tohle to bude zajímavý. Že ho tady dokonce i ta kočka! Se kterou... Mám když tak černý klíč, nevím kam patří. Dobře. Tak zkusíme druhou stranu. Potřebujeme potom zelený, abychom... Počkej, černý máš? Jo, už vidím černý, mám černý. Aha, okej. Okay. Ještě někam potřebuji černý, ne. Tady potřebujeme kladivo. Já se tady vůbec nevyznám. Máme teda, je to barák jakoby směrem nahoře, barák. Místnosti jsou teda jako v prvním patře a zároveň i tady dole, jo, vidím toho psa. Je fajn, že, joha, tak není fajn, teďka jsem chtěla říct, že můžete přeskakovat zdi. Jakože, ježiš, tady ta kočka. Jako ten, to zábradlí, ale bohužel nejde. Zelený klíč, tady si můžete dokonce něco kupovat, tak to dělat nebudem. Kde je zelený? Tady, venku, na venek. Tady aha, no, jo, to je, já myslím, že to je zelený zámek, spíš. A dobře. To je zelený zámek, a tady je taky zelený zámek. Já jsi řekla zelený klíč. Já už myslím, že tam je, že už ho budu vzít, víš. Sorry. Ale ten černý fakt nevím, kam ten půjde. Ten černý jsem už dala. Tady potřebujeme zlatý. Jo, tady, pojď ke mně. Čup. Já tam. Dobrý, konečně. Bělý. A mám zelený. A tohle to, dobře. Nevím, na co tohle patří. Tohle ne. Asi projdu, ty běž hned dolů. Jdu. Jdu to tam otevřít, to je nějaká fontána, koukám. Mm-hmm. A tady jsou dvě věci, tady je fialový klíč a je tady, už tady teda není nic. A to se brala cookie, ale to bylo nějaký jako šroubovák mě přišlo. Jo, pak něco jako pak klíč budeme říkat, protože ten potřebuješ k těm modrým dveřím tam vzadu. Jo, takhle. Tak možná toho bude tady k tomu? Jo, hele. Modrý klíč, ok, ten vezmu. Kam, nevíš, kam jde dál? Modrý klíč, no doza, nevím, radši se podívej. Možná tady k tomu, těžko říct, to zkusím. Ne, někde k tomu ne. Někde jsem ještě viděla. Jo, tady. No, skvělý. Ještě je zelený plátno a vysílání. A je tam zelený klíč? Zelený už nepotřebujeme. Jaha, sorry. Teď potřebujeme, máme, tady byla sekerka a kladivo. Sekerka je dozadu. Jo, pozor, dobrý. Jo, tábe, už to vidím přes ty drámy, jo. Jo, ne, doleva, tam potřebujeme sekirku. Ne, rovně a doleva. Tady potřebujeme sekirku, Aha, okej. Okay. Jo, mám fialový klíč. Skvělý. Že to zase dáme do těch dveří. To je fakt jako, že fakt, jak říkáš, no, jako solo hra. Že jo? No. Ale tak jako nevadí, ono to je docela fajn. Takový jako odpočinkový. Je tady ještě jeden klíč u mě. A kam jsi šel? Ne, nechoď k nám, ježišmarja. On jí zabil. Jo, vidím. No, tam, kde je teďko von, no, přesně. Jo, vidím. Už jde. Ale ta mapa je daleko větší, no. Pojď za mnou tady. To můžeš projít. Ten jeden, no, přesně tenhle ten klíč. Ok. Jo, ten jsem viděla, ten je vzadu úplně, tam úplně vzadu a vpravo, v tom skleněném. Jo, a já mám kartu, a já nevím od čeho. Ale kartu jsem ještě neviděla. Kde to je? To ti nepovím. Možná... A nechci. Jo, ty jsem ten červený. Jo, tak pojď, to je v té radiostanici tady něco, to červená. Aha. Nevím, kam teda on odešel, takže díky bohu za to. Možná dolů? Vypadá když to na ne, to. Když ne, slyším ho blízko. Jo, je dole. Aha, hele, červený. Tak, zkus to. A třeba tady něco bude s tou kartou. Hnědej klíč. Ne, už zase se...
Takhle. A, hele. To je zkrátka jenom... A, karta, karta. OK. Co to je? To je TNTčko. Aha. Dobře. A tak, kam jde dynamit? Nevím, možná ty hlavní dveře? To byla to asi nedává logiku, ne? Já bude tady! Nevím, koukne, ne, dynamit ne. Tak tady na ty, ne, taky ne. Taky ne. Možná ještě divný. Něco nahoře. A tady nic není už. No právě. No. Tady fakt nic není, tak já nevím, no. Tak se ještě kouknem nahoře. Záhada. Kam patří dynamit? Jo, no. Jinak mám kladivo, nevím, jestli jsme kladivo použili. Jo, asi na něco, jo. Říkám, na co by dynamit, ten dynamit... Dynamit. Hele, nevím, na co dynamit. Já kladivo. Taky ne. Ale vezmu si ten taser, jo, kdyby náhodou. Ale mě by se měl nabitej. No on není zrovna, no, potřebuju ho někde nabít. Kurňa. Ještě máme ale 4 minuty na to, na to přijít, takže máme času dost celkem. A tady na nic dynamit... Počkat, tady je něco vzadu. Jak jsme byli? Jaha. Ty vogo, kam patří dynamit? Já taky nevím. Pozor, tady, já zkratím, čau. No, tak teďka to je záhada, teďka to je záhada. A tak hledejte a třeba očkej, kouknem si dočetu, jestli tam něco nebylo. Přemýšlím ještě nad tím, kam by měl jít vůbec ten, jakoby ten finální klíč, nebo takhle, ani jsme ten finální klíč nenašli. Víč? Ten dynamit byl pro tu kočku! Aha! Mám finální klíč, mám finální klíč, klikla jsem na kočku a máme finále a zvítězili jsme. Jo, běžím, jsem tam. Takže my jsme vlastně jakoby museli celou dobu najít prostě, no. Dynamit pro kočku, která chtěla očividně zabít toho psa. Psa? Okay. To zní fakt divně. A jako ne, že ne, ta kacena byla taky fakt divná, co si budem. Byla divná, já bych ještě chtěla Jaha, oni tam jsou ještě lidi. Ona neskončila ještě hra, chápete to? Růza. No a říkáme si Svendo, že jsme to stejně ukončili, protože obě dvě mapy jsme si zkusili, obě dvě jsme je vyhráli. Sice nevím, která byla natočená, ta druhá 100%, nevím, jestli ta první. Možná ta druhá se mi líbila možná víc. Upřímně. Možná se mi líbila víc. Jo, jo. Líbila se mi víc. A máme tam krásný, vidíte, na tom doviny. No nic. My se vidíme už v rejka, takže si mějte rádi. Rádi. Mějte se krásně. A pokud máte rádi Piggy, tak si to zkuste zahrát. Čus. Jo. Čus.